Ahoj, vítám vás zde na Střední Průmyslové škole a obchodní akademie v Bruntále u našeho školního podcastu. Dnes přijel pozvání Lukáš Opěla, který působí jako stříhač, a on vám potom později řekne přesně, kde působí. Tak já tě tady vítám. Ahoj, v první řadě díky za pozvání. My taky děkujeme. A ještě abych nějak začal trošku netradičně, tak ty jsi studoval vlastně v Bruntále a na Střední odborné škole. Tak kdybyste to tak v krátkosti jako popsal, no, porovnal to prostředí, tak jak se ti tady líbí zatím? Za těch pár minut, co tady byl? Jak se mi líbí uh, konkrétně? Jo, tady. Tady u vás. <laughs> Máte tady krásně, akorát já nejsem zvyklý na tu akustiku, protože uh, dřív jsem vlastně dělal videa na YouTube a tak podobně. Já jsem zvažoval, že bych si koupil akustickou pěnu, ale nikdy jsem reálně neslyšel, jaký to má dopad opravdu, když pokryješ celou tu místnost. Je to, je to zajímavé, no. ale dá se na to zvyknout. Jo, na to zvykne jako celkem hmm. rychle. A tak teď bych tě třeba poprosil, jestli se představíš divákům, aby věděli, s kým jako máme dneska tu čest, kde pracuješ, jak působíš, co je tvůj náplň práce. Takže já teďka už třetím rokem pracuji na full time v místní kreativní agentuře North Moravians. Pracuji tam jako střihač a otázka, jak pracuji, já doufám, že dobře. <laughs> Každopádně náplní mojí práce je vesně Editace videí, nějaká konzultace, uh, scénářů, nápadů, takže vlastně ve ta práce je z řekl bych 99% ostřihu a o zbytku se vlastně uh, rozpovídám asi trošičku později. My hodně se orientujeme vlastně na lidi, co nějak působí nebo mají uh, nějaké vztahy s uh, Bruntálem, tak uh, ty se tady bydlíš, no seš někde z okolí. Já jsem se tady narodil, narodil jsem se v porodnici, která už neexistuje. A my jsme vlastně bydleli s rodinou tady v Bruntále, potom jsme se odstěhovali do Oborné, tam jsme si postavili rodinný dům. A nedávno jsem se rozhodl vylatit z hnízda, bydlím teďka v Krnově. A je to pro mě všechno teď nové, teď teprve poznávám vlastně takový ten život, jak, jaký jak je to bydlet sám, jaký je to se starat do sebe sám. A každopádně na školu jsem chodil v první řadě tady na čtyřku, do nějaké páté třídy, potom jsem přišel do Zátora na základní školu, ta je úplně vynikající, na to mám výborné vzpomínky a po základní škole v Zátoře jsem se, jsem se vlastně odhodlal dát na střední, vlastně jsem na střední učiliště na obor instalatér. Mělo to vlastně... Mě na, tu školu, mě na tu školu táhl bratr, já jsem totiž měl úplně jiné vize. Říkal jsem si, že bych chtěl zkusit třeba nějakou hereckou školu, nebo že bych chtěl možná zkusit něco kreativnějšího, možná nějakou uměleckou, nebo tak něco. Já jsem vždycky byl člověk, který by nerád zůstal na jednom místě a proto jsem se vždycky chtěl rozvíjet kreativně. Mě by zabilo, kdybych skončil prostě u pásu ve fabrice. Jo? Takže jsem se vždycky snažil prostě rozvíjet sebe, svoje koníčky, jenomže v škole jsem moc nedal a bohužel jsem objevil éru počítače a youtuberů a prostě her. Takže, takže tohle mě hodně drželo při zemi a učení jsem moc nedal a proto, proto vlastně ty moje známky se odvěly k tomu, že já jsem si potom už ani netroufl na přijímačky, tak jsem si prostě řekl, půjdu na ten učňák, je tam brácha, tak uvidíme, jaké to bude. A potom později vlastně to mělo tak extrémní dopad, že jsem šel na tu školu, že vlastně teď zpětně toho absolutně nelituju. No a tak když ještě zůstám u té školy, zkoušel si po té škole dál nějak, ne pokračovat, ale v tom oboru, že bys jako zkoušel to instalatérství, nebo jsi to úplně opustil, že jako mám školu a dal si z dráhu? Já jsem se rozhodl to opustit, i z důvodu toho, že praxe mi úplně neseděly. Přišlo mi, že jsme tam nedělali tolik odborných věcí, které by si myslím, že byla potřeba dělat a hrozně mě to mrzí. Možná, možná že kdybychom měli jiného mistra, možná, že kdyby se o nás někdo zajímal víc, než, než, než náš mistr, tak věřím, že by mě to řemeslo chytlo. A já jsem se toho vždycky bál. Mě vždycky doma říkali, že, že já jsem spíš na práci hlavou než rukama. A je to pravda, můj, můj bratr prostě odak živá dělal venku, pomáhal rodičům. Já jsem byl jenom u toho počítače. A to mělo, to mělo obrovský vliv na to, že já jsem dělat rukama nechtěl. A chtěl jsem prostě dělat všechno pro to, abych skončil v tom kanclu A po škole. Jak jsem vlastně vystudoval, tak jsem tak jsem šel na pohovor do, myslím si, že to byl Linaset. A ještě ten samý den, co jsem se ráno probudil, tak mi volal taťka, který teďka vlastně čerstvě skončil po 15 letech v Německu, dělal tam vlastně v lese, tak mi v té době volal, že se ptal svého nadřízeného a že mi tam sehnal práci. A já jsem mu říkal: Jo, ale já jdu ještě tenhle samý den na pohovor do Linasetu. A když jsem tam přišel do toho Linasetu, tak tak jsem tam donesl nějaký ten svůj životopis a tak podobně, co 18-letý kluk může mít za zkušenosti. Takže, takže ten, ten, na, na, ten jejich nadřízený, já nevím, jestli je to vyložený ředitel nebo jestli je to nějaký tam vedoucí, tak mi úplně na rovinu řekl, ať nejsem blbý, ať, ať jdu radši do Německa. <laughs> takže jsem se rozhodl, že, že po škole půjdu do Německa. A tam začalo takové jedno z mých nej, nejsložitějších období, protože tam vlastně nastoupila taková izolace od rodiny. E, najednou z, z domova, z vyhřátého e, domova, kde, kde jsem měl každý den teplou večeři, prostě měl jsem vyprané prádlo, jsem byl hozený úplně do do, e, do divočiny, musel jsem si sám prát, prál jsem si celý měsíc v umyvadle, jo, že jsme tam neměli ani pračku. A dělali jsme tam vlastně 31 dní v kuse, 10 hodin každý den. A to nejsložitější, co na tom vlastně bylo, tak byla vlastně ta izolace, ta samota. Mě, mě vlastně tady tohle období zachránili paradoxně podcasty. Já jsem hrozně často v tom lese poslouchal True Crime, zločiny a ukulatého stolu a tak podobně. Takže já mám něco nabiflovaného, co se týče tady těchto záležitostí. Každopádně tam jsem se strašně hledal. Já jsem, já jsem přemýšlel, jestli, jestli tam zůstanu, jestli prostě budu straglit mezi tím, být týden doma, měsíc pryč. Za ten týden se nedá stihnout ani věnovat přítelkyni, prostě navštívit kamarády, prostě vidět rodinu. A peníze tam byly neskutečné. Já jsem, já jsem v té době neviděl v pohromadě víc penězek právě v tom Německu a to byl možná tak jeden z těch problémů. Protože já, jakmile, jakmile jsem tam strávil fakt jako většinu svého času, tak jsem úplně ztratil pojem o hodnotě peněz. Takže jsem přijel, byl jsem v podstatě finančně úplně negramotný a nic jsem si neodkládal. Bylo to pro mě fakt, řekl bych, i dost toxické období. Naštěstí to netrvalo moc dlouho, ale jeden z nejpozitivnějších vlivů, co vlastně to Německo mělo, tak bylo to, že jsem se extrémně zblížil státou. A tam jsme vlastně se teprve začali prostě poznávat. Tam fakt to bylo hrozně krásné období. Takže uh, to byla moje éra Německo. No a po Německu, tak uh, já už jsem se vlastně znal s klukama a po Německu mi vlastně nabídli full time práci v North Ale to není vlastně ten důvod, jak jsem se ocitl v té firmě. K tomu se taky dostanu trošičku později. No, abych se ještě trošku vrátil k té škole, ty říkáš, hmm. že jsi objevil éru počítačů a youtuberů. Tak to byla někdy ta doba, kdy jsi se dostal k tomu střihu, nebo to bylo v Německu v průběhu? To bylo mnohem dřív. Já jsem už jako malý usoplený, 11 letý kluk s bráchou konzumoval veškeré YouTube videa, prostě jezdili jsme na různé akce, na SanTuby, jo. Prostě tohle byl můj svět. My jsme neměli vlastně ani internet doma, když jsme se přestěhovali na barák. A já jsem si stáhl Audacity, nějaký, nějaký nahrávací program. A z baráku jsme si postavili nějakou vesničku v Minecraftu a dělali jsme, že točíme prostě vlog. Nebo jako nějaké, nějaký let's play. A tam vlastně za začala moje taková, taková éra vlastně toho, že jsem začínal postupně poznávat ten střih. A... Řekl bych, že to bylo fakt jako zpětně, když se podívám takové to nejkrásnější období, protože prostě, uh, když, když se podívám, kolik věcí musím řešit teď, jak prostě ten život je tak strašně složitý v mnoha ohledech, tak uh, hrozně rád bych se na chvilku vrátil aspoň do toho dětství, kdy fakt jsem byl, kdy, kdy jsem měl jeden monitor, nějaký starý mikrofon z Kauflandu a točil jsem z Bráhu vlog, který ani jsme nemohli dát ven, protože jsme neměli internet. Tam vlastně začala uh, ta. Ta moje vlastně zkušenost s tím střihem, já jsem, začal, já jsem začal vlastně v programu Movie Maker, tam začaly ty největší legendy. <laughs> a vlastně od toho se to odvíjelo, já jsem vždycky chtěl prostě být youtuber, já jsem si to chtěl zkusit, chtěl jsem být mezi nimi a moje taková ta představa, znáš takový ten pocit, že večer usínáš a představuješ si takové ty scénáře, které se nikdy nestanou tak to bylo přesně na denním pořádku u mě, já jsem si vždycky představoval, že prostě pojedeme s tou partou těch youtuberů někam na akci, víš, že se s nima budu fotit, byl jsem úplně posedlej. A tam to vlastně začalo, bylo mi třeba 12, bych řekl, tam začaly vlastně moje takové první zkušenosti se střihem a tak. Uh, tak já bych se teda postupně dostal na té tvé práce jako střihače, když se, se teda učil v tom Movie Makeru, tak to určitě se asi učil pokus omyl, uh -huh. uh, tak jako my všichni co jsme tak začínali. A určitě se teda postupem času vypracoval nějaký lepší program. To už se učil sám pomocí internetu, uh, nebo ti někdo jako říkal, tak, tak, se to dělá. Já jsem nikdy neměl nikoho, kdo by mi pomáhal a vždycky jsem všechno zkoušel sám úplně na punk. Prostě jsem si otevřel ten program a uh, v Movie Makeru jsem vlastně začal stříhat uh, nějaké sestřihy se svých oblíbených her a udělal jsem si intro na YouTube, které nikoho nezajímá. Jo? A založil jsem si svůj YouTube kanál, tam jsem vlastně v té době pořád stříhal v Movie Makeru, ten program je pro začátečníky, super, ale, ale myslím si, že nenabízí uh, tolik možností, jako právě potom ty programy, které jsem, na které jsem potom přesedlal. Takže vlastně ze začátku, ze začátku jsem pracoval v Movie Makeru, Potom jsem se uh, přinesl do Camtasia, Camtasia Studio 8. To bylo taky vtipné, protože uh, my v té době, já samozřejmě chudý student, jsem neměl prachy na licenci, takže jsem si stáhl nějaký krek kamtázie. A vždycky, když jsem se do toho programu chtěl dostat, tak jsem musel vypojit lanku z počítače. <laughs> takže to bylo taky takové krásné období. A uh, v Kamtází jsem vydržel taky asi, řekl bych, půl roku. Já si myslím, že potom později, jak se vlastně dostanu ke všem těm programům, ve kterých jsem pracoval, tak si myslím, že na to, jak v poměrně krátkou dobu v tady v tom střiháckém světě jsem, tak jsem vystřídal pět nebo šest střiháckých programů, což si myslím, že je, což si myslím, že je dost. Takže vlastně moje, moje začátky na YouTube tak vlastně byly v Kamtázii. Tam jsem pochytil veškeré takové ty ty uh, základy toho střihu, fakt to bylo jenom prostě střih, střih, vymážeš to, spojíš to do sebe, tak úplně to nejvíc basic, co vůbec jde. A potom uh, časem jsem se vlastně přinesl do Sony Vegas, což byl vlastně uh, už úplně jiný level. Tam šlo dělat strašně moc nových věcí, tam si mohl prostě stáhnout balíčky s efektama, s transitionama, prostě to byl úplně nový svět pro mě. A uh, rok a půl jsem pracoval v Sony Vegas, no, a potom, uh, potom vlastně se stala taková, taková vtipná věc uh, mi u kluku, když, když já jsem s nima začínal, tak uh, oni po mně chtěli, ať uh, se stříhám video. Jenomže já, když jsem si dal ty jich zdrojové soubory do toho Sony Vegas, tak jsem zjistil, že ten Sony Vegas je tak zastaralý, že ty jejich zdrojové soubory nedokázal pochytit. A já už jsem byl nervózní z toho, že se mi musel na druhý den odezdat nějaký výsledek, jenomže z čeho, když to prostě ani můj počítač nezvládne, že? Takže jsem uh, rychle nastudoval, uh, jak se narychlo naučit stříhat v, v Adobe Premiere. A v Adobe Premiere jsem vlastně pokračoval další dva roky, bych řekl, a to byl vynikající program, jeden opravdu z nejlepších, který jsem měl a bylo to fakt, fakt takové stisněné, stis, takový stisněný pocit, že musím odezdat video a najednou prostě zjistím, že můj program to nezvládne a musím něco odezdat, jinak prostě, jinak nevím, co by se stalo, no. <laughs> Kdyby jsi třeba porovnal všechny tyhle ty programy, tak s kterým se ti pracovalo nejlépe, tak jako, že pro tebe buď z hlediska jednoduchosti, nebo co nabízel, tak na který program vzpomínáš nejradši? Nejradši vzpomínám určitě na Adobe Premiere, ten měl ten interface úplně, úplně nejjednodušší, nejlepší. A taky tam byla vlastně možnost si ten celý interface upravit podle sebe. Mohl si prostě dát ikonku nebo vlastně kolonu s transitionama, kam si chtěl. Vlastně i možná to, že ten program byl v černé barvě, tak prostě působilo při dalším používání toho programu mnohem líp protože vlastně ty oči tě z toho tolik nebolely, versus třeba ten Movie Maker na tebe blikal úplně, úplně zářivě bílou barvou. Takže vlastně řekl bych, že ten Adobe Premiere, co se týče rychlosti, vlastně poskytoval ti mnohem lepší render, rychlejší. Uh, multikem si mohl dělat, jo? Takže prostě Adobe Premiere byl opravdu jeden z nejlepších programů vlastně na Windows, no. A když bys ještě vzal všechny zkušenosti, co máš, tak uh, myslíš si, že máš se pořád co učit? Uh, po případě jsou nějaký třeba stříhajcký mm, know-how, který ty se chceš vyloženě naučit, že lepší transnišny, nějaký jako sen, jako říct, tak takhle přesně bych chtěl stříhat. Stoprocentně, mm, furt, furt uh, je kam se posouvat. Já bych řekl, až teďka rok zpátky jsem uh, začal teprve objevovat uh, i trošičku, koukal, začal jsem se na ten na ten střih dívat i trošičku jinak, než jenom vlastně ten hrubý střih, že si spojíš dva záběry dohromady. Snažím se trošičku pochopit vlastně tu, tu, ten systém vlastně toho, z toho střihu a dívám se na to trošičku i jako hloubš, jak by se, jak by se ty záběry daly udělat i jinak. A v práci si vlastně kupujeme různé, různé, balíčky, ať už je to třeba od Motion VFX, tak, tak tam jsou různé peky, transitiony efekty teďka nedávno jsem se naučil používat vlastně dolizum, jestli víš co to je. Pro ty, kteří neví, tak je to vlastně taková ta scéna v těch hororech filmových, že je záběr na člověka z profilu a vlastně ten člověk se přibližuje ke kameře a ten to pozadí za ním se odtahuje, prostě dolizum. Takže Něco takového. A chci se prostě vydat takovým směrem, že už už nechci jenom stříhat a chci prostě uh, chci tomu dát i trošičku, jakoby, takové to, takový ten kabátek, víš? Ta, takové to prostě, něco navíc. Takovou tu přidanou hodnotu. Vždycky kam se posouvat. Ať už děláš řemeslo, nebo nějakou práci x desítek let, tak věřím, že vždycky se máš kam posunout, vždycky máš možnost prostě to posunout na jiný level. <laughs> Ty jsi zmiňoval tu hloubku a Snažíš se jako stříle, vždycky udělat ten, to video třeba s nějakým příběhem, dát do toho trošku jako příběh, navázat na, hudbu, tím si třeba tu větší hloubku? Stoprocentně, jo, určitě. Protože když chceš sestříhat video, které, které by, mělo, které, by mělo, mít nějakou, nějakou duši, tak je potřeba si udělat, nemusíš na papír, stačí někde v hlavě si vytvořit svoji vlastní osnovu, jak by si vlastně chtěl, aby to video vypadalo. A líbí se mi vlastně na mojí práci, na, na, na tom, co dělám já konkrétně, že vlastně moji nadřízení, lomeno kolegové, my tam vlastně nemáme nějak moc jako vztahy nadřízený, jo, že jsme prostě parta lidí, kteří. Kteří mají společné zájmy, tak se mi hrozně líbí na tom, že já mám otevřené možnosti a můžu, můžu v podstatě přinést nové inovativní nápady. Můžu třeba říct: Hele, teďka jsem na YouTube našel, nebo včera jsem scrolloval na Instagramu, uh, našel jsem tenhle Super Transition, tak já ho tam zkusím dát a vždycky se takhle jako posouváme dál a líbí se mi na tom, že opravdu to je taková nekonečná studnice nápadů a ty můžeš prostě nad tím videem přemýšlet úplně jinak. Vlastně uh, není to opravdu jenom o tom, dát dva záběry dohromady, ale uh, už, třeba jenom, už třeba jenom jsem nedávno objevil takové kouzlo, že když, že když někdo mluví na kameru a přestane mluvit, tak vlastně ty ho tam ještě chvilku necháš a v pozadí už je třeba jiný hlas. Jo, ale to je takový, já nevím, jak se tomu přesně říká, je to takový jako transition, že uh, už i takové malé detaily ti můžou mnohem jakoby zkrášlit to video. No. Kdybych se ještě zeptal, uh, určitě se díváš, jako jsi zmiňoval ty Instagram, YouTube, takže hledáš někdy inspiraci, máš přímo nějakou osobu nebo skupinu lidí, o, o kterých se rád inspiruješ, nebo aspoň se díváš jejich tvorbu a tak nějak nějak taha? Uh, inspiraci konkrétně jako třeba člověka, to nemám. Ale tím, že vlastně Instagram, když používáš tu lupu, tak vlastně na základě cookies ti to doporučuje videa, které ty si lajkoval, které jsi uložil, tak bych řekl, že jeden z největších inspirativních vlastně poskytovatelů těch mých nápadů, tak je hlavně Instagram. Protože tam, tam jsou opravdu jakoby takové videa, které... Prostě ti ten 30-minutový tutoriál na YouTube nedá. jo? A když jo, na Instagramu se tvoří takový ten 15-sekundový content pro ty ADHD mladé lidi, kteří potřebují, aby furt na ně běhali světýlka, aby, aby pořád se tam dělo něco jiného, tak vlastně díky tomuhle jsem, jsem objevil opravdu takovou jako fakt inspirační složku, že kolikrát na na tom Instagramu jsou fakt nezávislí tvůrci, kteří mají hrozně dobrý nápad, jenom se o nich prostě nemluví. Ať už jsou to uh, triky ve střihu, ať už je to prostě třeba, uh, jak udělat nějaký zajímavý záběr, že třeba přilepíš telefon na, na kolo od auta a prostě rozjedeš se, jo? že to jsou takové prostě fakt, takové indie, indie prostě tvůrci, kteří mají tak super nápady, takže hlavně Instagram bych řekl, potom bych řekl, že se hodně inspiruju ve filmech, ve filmech, v seriálech, i když vlastně člověk si může říct, že tam opravdu jsou jenom ty hrubé střihy, tak kolikrát to tak není, já třeba hrozně mám rád filmy od Tarantina, protože, protože tam má takové ty, takové ty zoomy na, na obliči a to je prostě zase něco, co jen tak nevidíš a Řekl bych opravdu, že ta filmová tvorba a i hry mě hodně inspirují. Protože třeba hry mají, hry mají v sobě nějaké scény, mají v sobě nějaké krátké filmečky, a kolikrát uh, to může být třeba jenom jak vyblikne text na obrazovku. Tak uh, třeba, nevím, to asi moc lidí nezná, ale teďka vlastně vyšla hra Alan Wake 2 a tam. Ta hra je tak artistická, že vlastně ty jdeš s tou svojí postavou a najednou se tam úplně obrovským červeným textem vy, vy, vyblikne na obrazovce třeba part 1, jo, jako part i. A to je takový, jakoby, to je tak uh, artisticky zajímavé, že prostě, uh, proč to prostě nepřidat i do těch videí, no. Takže řekl bych, že takovou inspiraci mám. Ale konkr konkrétního člověka ne. Mm -hmm. Když se teda bavíme o střihu, tak s tím samozřejmě neodmyslitelně patří i práce s kamerou. Umíš ty pracovat s kamerou? Nebo když stříješ, tak si řekneš, tak já bych to natočil takhle. Už jako i s těma zkušenostma sbíráš trošku ten pojem o tom natáčení? Hmm. Uh, nes, nenatáčím. A moc tomu neroz, nerozumím. Tady, ten, tady tenhle ten svět není úplně pro mě. Já každopádně, když jsem makal v tom Německu, tak teďka zpětně jsem měl jsem tam myšlenky, že, že jsem si říkal, tyho škoda, že jsem všechno, co jsem si tam nenašetřil, na, neinvestoval do techniky natáčecí a já bych Hrozně chtěl nahlédnout do tohle odvětví, protože mě prostě fascinuje, jak ti lidi se zajímají o ty objektivy, o ty čipy, o, o ty kamery, o tu kompozici a všechno. A když třeba jsem byl kolikrát s klukama na natáčení, je to prostě úplně jiný svět pro mě. Jo, už jenom, že jsem držel světlo, když jsme natáčeli videoklip, pro mě to byl takový neskutečně zajímavý pocit. A hrozně rád bych si chtěl něco zkusit natočit a už vlastně jenom z toho důvodu, že ty jakožto střihač ty pracuješ s něčím, co už je dávno hotové, ale kdyby si střihač vlastně stříhal to, co si i sám natočí, to je hrozná výhoda, protože ty víš, co si jak myslel za záběr, ty víš přesně, co se ti povedlo, co se ti nepovedlo, takže ušetříš hromadu času a řekl bych, že to natáčení je prostě Taky moc super věc, ale, ale uh, myslím si, že to není pro mě, že já nedokážu prostě dělat víc věcí najednou, já se prostě musím soustředit na, na, tu jednu, na tu jednu věc, která mi jde prostě dobře, protože pak by se moje myšlenky roztroušily a já už a už bych uh, asi ztrácel pozornost. Takže tak. Takže nenatáčím, ale určitě bych si to někdy chtěl zkusit. Každopádně do budoucna, někdy prostě uh, v životě bych si chtěl rozhodně zkusit, jaké to je stát před kamerou, jaké je to je třeba hrát ve filmu, v seriálu. Teďka vlastně jsem byl vybraný na casting do jednoho historického seriálu. Jmenuje se to Sissy the Empress. Je to z nějakého 18. století, bych řekl. Ale bohužel prošel jsem nějakýma čtyřma kolama, ale nevybrali mě, protože jsem měl moc krátké vlasy, což mě trošku mrzí, ale tak život je dál. Možná se k tomu jednou dostanu. Já jsem vždycky chtěl prostě vidět, jak to vlastně funguje, to behind the scenes prostě těch, těch, filmů. Nebo mě hrozně fascinuje, jak na YouTube oni vlastně dělají behind the scenes, jak se vlastně dělá hra, jak ti herci mají na sobě ty oblaky s tím motion capturem a jak oni vlastně hrajou scénu, která už je potom přímo i v té hře. Mě to přijde tak neskutečně fascinující. To je prostě moc, moc krásné řemeslo a doufám, že uh, Doufám, že bude ještě víc lidí, kteří se o to budou zajímat a že, že to prostě nevymře, tady tohle povolání. No. Když už jsme teda řešili uh, nějakou tu technologii, tak určitě asi to vnímáš, že teďka do stříu se dostává hodně ta umělá inteligence, uh, že programy začne začíná implementovat různé nástroje na vylepšování zvuku. Používáš nějaký ty nástroje uh, a snaží se jako tomu jít naproti tomu AIčku? Já konkrétně používám uh, aktuálně AI od aplikace Captions. Používáme to vlastně na titulky pro reelska. Uh, vidíme v tom hrozný potenciál, protože právě tenhle ten short form content na Instagram je pro mladistvé strašně zajímavý. A uh, to je mimochodem strašně zajímavá věc, že vlastně na jednu stranu ty potřebuješ udržet pozornost maximálně 15-20 sekund těch mladých lidí, ale na druhou stranu ti sami lidi jsou schopni si poslechnout hodinu a půl dlouhý podcast. Takže by mě hrozně zajímalo, proč se to vlastně děje, víš? Že na jednu stranu ty potřebuješ upoutat jejich pozornost za 20 sekund a na druhou stranu prostě ty podcasty jdou neskutečným způsobem dneska, jo? Každopádně, abych teda se vrátil k té otázce, tak AI je strašně široký pojem, protože na jednu stranu samozřejmě bojím se, že přijdu o práci, jako každý z nás, protože prostě uh, vyspíš se a najednou může být na druhý den všechno jinak. Jo, ještě nedávno, když vlastně začalo třeba Mid tak uh, viděl jsem videa, že lidi zkoušeli dělat AI obličeje nebo AI lidi. A pamatuješ si, jak to AI nedokázalo ani pořádně vytvarovat prsty těm lidem. Jo. Bylo tam třeba jako znatelné, že třeba krk vypadal jinak. Dneska máš Instagramový profil jedné influencerky, která má zároveň i OnlyFans a vydělává si 100 tisíc měsíčně a přitom ani neexistuje. Je to prostě AI holka a to je prostě extrémně děsivé, fascinující. A na jednu stranu mě hrozně zajímá, kam to AI se posune, na druhou stranu fakt se toho bojím. Každopádně, jestli se bojím, jestli přijdu o práci, možná. Každopádně, uh, já si právě myslím na druhou stranu, že to AI, když je teďka tak populární, že si možná, doufám, lidi budou víc vážit toho, že někdo něco skutečně umí. Že to nevyplivne do AI, prostě neudělá nějaký prompt, který mu za 30 minut udělá prostě hotové video. Takže já doufám, že ti umělci právě o to budou ještě váženější, no. Takže tak. To vlastně už dneska AI umí stříhat ty podcasty. Tak uh, myslíš si, že postupem času jako zvládnou stříhat uh, větší u těch videí, nebo vždycky tam potřeba zase toho člověka, ten cit a uh, to přemýšlení u toho videa, nebo se toho přímo? Aby si měl nějakou duši v tom videu, rozhodně je vždycky potřeba, aby to dělal člověk. Takový ten hrubý střih věřím a myslím si, že jsem i někde viděl, že to opravdu existuje, že ti AI udělá hrubý střih, videa. A mně samotnému by to si myslím, že dost pomohlo. Ono to, jako vesměs, uh, ono to zachraňuje čas. Kdyby ti AI jenom prostě udělalo hrubý střih videa, je to prostě pro mě super, ale stejně prostě je v tom potřeba uh, mít ten, ten cit prostě vědět, že to dělal člověk a nevím, stejně jako ti umělec uh, udělá prostě nějaký obrázek, tak, uh, tak to AI prostě nikdy nebude tak perfektní zatím aspoň, jako když na to šáhne lidská ruka. Takže já, já věřím, že spousta stříhačů to AI využívá. Já taky vlastně na ty titulky, ale budu se tomu snažit co nejvíc vyvarovat, protože prostě to je, moje, to je můj denní chleba, to je, to je prostě moje živobytí a nerad bych, abych se spolehal na moderní technologii. Furt, prostě to vnímám jako řemeslo, které mi trvalo spoustu let, než jsem se naučil a chci prostě do toho dát srdíčko. <laughs> A umíš si třeba představit, že by ti pomáhalo AIčko i při content creator, creatingu, že si třeba vygeneruješ nějakou ilustraci, nějaký scénář a že podle toho by si jel, nebo vždycky i vy, kluci z More, si říkáte, my, my si to chceme vymyslet sami, nechceme jako, aby na to něco vygenerovalo a podle toho. Jdeme tomu naproti. Líbí se nám ta představa, že nám to usnadní spoustu času. Zkoušeli jsme tvořit vlastně články skrze AI a už vlastně v té době ono to bylo teprve v plenkách a my jsme byli hrozně fascinovaní, jak to AI dokázalo vlastně udělat, uh, udělat článek o nějaké vesnické akci, která proběhla a jak to bylo přesné. Jasně, furt tam jsou takové ty prvky, kde si říkáš, aha, tak to asi úplně nenapsal člověk, jo? že tam furt tak jsou takové ty robotí prvky, ale, ale my jakožto Nord Moravians uh, tak uh, využíváme AI, používáme vlastně, AI v aplikaci AppuTime, to je, to je vlastně to je aplikace, kde máme rozvrhnuté schéma, jsou tam vlastně, jsou tam jak, jak, jak bych to řekl, je tam vlastně takový pavouk, který je, který je vlastně rozvětvený a každý má svoji vlastní úlohu a pro příklad já, když ráno přijdu do práce, tak si odkliknu ten Time a dám třeba, že začal jsem stříhat na tomhle videu jakmile ho mám hotové, posunu ho do kolonky, že je to hotové, pošle se vlastně e-mail, že Lukáš schválil prostě video, je sestříhané, teďka se někomu poslal e-mail, že je potřeba k tomu udělat nějaký text nebo nějakou grafiku a takhle vlastně si předáváme informace skrz ten Apple díky AI. Takže tohle je, bych řekl, dost, dost super. My jsme zkoušeli AI udělat vlastně i na, na obrázky. Teďka určitě se k tomu dostanu. Uh, jsme začali tisknout i vlastní uh, potisky vlastně na textil a zkoušeli jsme vytvořit přes, uh, přes uh, midjourney různé AI obrázky. Zkoušeli jsme, jak to vlastně funguje, jak. Uh, jak AI dokáže pochopit, že mu napíšeš nakresli nějakou halloweenskou kolekci, kde prostě kostlivec ve fialovém klobouku sedí a pije prostě z lepky. Jo, ale jako ten, ta přesnost je strašidelná, ale, ale zároveň je to tak fascinující. Takže my jsme rozhodně otevření možnosti AI, ale máme z toho strach samozřejmě, jako každý. No. Ještě bych se trošku vrátil, my jsme řešili ty Reelska ale tu udržení pozornosti, tak dneska už je trendem, asi si z toho všiml, že jsou třeba Reelsy a potom jsou vždycky Griffinovi nebo Subway Surfers, takový ty aspekty rozdělený jako na půl ty videa, to spodek, co má udržet tu pozornost. Snažíte se, i vy jako si říkáte, tak, že bychom to zkusili, nějaký prvek, který udržuje pozornost, nebo si říkáte, že to jako za chvilku pomine časem tady tyhle ty jako umělý pomocníci na udržení pozornosti. Těžko říct, my se pořád prostě snažíme, uh, co se týče tady téhle upoutání pozornosti, fakt se věnovat jenom těm reelskům. A to je otázka času, prostě ten trend jde furt dopředu, uvidíme, ale tohle asi, jakoby až tak moc velké upoutání pozornosti my necílíme, my prostě pořád spoleháme na ten organický content, který se snaží právě zajmout spíš obsahem, než tím, že tam je pod tím něco prostě funny, nějaký uh, memes a tak podobně. Takže pořád se prostě snažíme v tomhle držet při zemi, no. Okay, uh, teď bych se otočil trošku na tebe. V čem vlastně, v jakém programu momentálně stříháš a na jakých jako zařízeních? Hmm já, jak jsem skončil v tom Německu, tak mi kluci řekli, že existuje taková kouzelná věc, jmenuje se to Macbook. A v Macbooku jsem začínal stříhat vlastně v programu Final Cut. A ve Final Cutu teďka pracuju každý den. Je to jeden z nej, ne jeden, je to nejlepší program, který jsem kdy měl. A Strašně se mi líbí ten, ten jeho interface, líbí se mi ta jeho jednoduchost, líbí se mi ta podpora těch uživatelů, že oni uh, vlastně už tvoří balíčky výhradně na Final Cut. Výhradně prostě existují stránky právě jako ten Motion VFX, který prostě dělá bundly pro nás. Ten bundle stojí třeba 8000, ale uh, jsme díky tomu schopni udělat si prostorovou grafiku. Jo, představ si záběr, kdy třeba dron letí nad vodou a proletí prostě stabilním textem, který je nad, nad tou vodou prostě nasazený. Jo, a ten text se nikam nehne. A to jsou prostě takovéhle vymoženosti, které, které prostě ten program dokáže. A hlavně je extrémně přehledný, je intuitivní a, a Final Cut je opravdu fakt nejlepší program, který jsem kdy měl. A na MacBooku stoprocentně. Já jsem totiž propadl ekosystému Apple hodně. Já jsem byl velký odpůrce Apple, nesnášel jsem Apple a do té doby jsem vlastně dělal klasické na Windowsáckém počítači. Jenomže řekl bych, že tady tahle ta značka to je prostě parazit. Jakmile si koupíš jedno, tak potřebuješ i to další. Jo? Máš MacBook a potřebuješ iPhone, protože si potřebuješ skrz AirDrop posílat záběry. Máš máš iPhone a MacBook a říká si, ty občas je na studiu hluk, potřebuju prostě stříhat, koupíš si Airpody, jo? které mají, které mají ten noise cancelling. Pak zjistíš, že ztrácíš věci, tak si potřebuješ koupit ten AirTag, jo? a pak zjistíš, že vlastně nemáš prachy, <laughs> ale máš, máš Apple, jo? takže ten, ten Apple je vynikající, fakt jako, já chápu tu cenu, chápu tu, chápu tu cenu, chápu prostě tu popularitu, mají to prostě všechno se vším strašně dobře propojené. A je to extrémní time-saver. Uh, co se týče toho Final Cutu, uh, kdybych se tě zeptal, kdyby jsi vzal nějaký nástroj, bez kterého si neumíš představit, uh, fungovat na tom Final Cutu. Vím, že hodně lidí chválí si ten color grading nebo nějaký hmm. efekty. Je tam nějaký nástroj prostě, na který vždycky sadíš a vždycky ho použiješ, třeba při střihu? Je to úplně jednoduché. Není to konkrétně žádný nástroj, ale nejvíc sázím na zkratky. Na zkrátky, které si ty sám vytvoříš vlastně v tom, v tom programu. A to je fakt to, je to zaprvé zdarma a je to to, to nejefektivnější, co ten program vůbec může na, naskytnout. Nejenom Final Cut, spousta jiných střelářských programů. Jakmile ty si pamatuješ, uh, na co je speed rampa, nebo jak si vlastně, jakou zkrátkou si nastaví speed rampu, optika flow a tak podobně, tak ten čas je opravdu ten nej, nejmocnější nástroj, to nejcennější, co ti ten program vůbec může nabídnout, to ušetření toho času. Takže jsou to zkrátky. Ty vlastně teda patří práce s tím Macbookem a určitě jsi jako oproti Windowsu rozeznal tu optimalizaci, že tam vždycky funguje krásně. Našel jsi někdy už nějakou tu limitaci, že si došel třeba dělám 8K záběr a teď už by to nešlo, že by to chtěl upgrade? Nebo zatím si se s tím Macem spokojený a vždycky všechno fungovalo? S Macem jsem zatím úplně nejspokojenější. Já jsem měl PC sestavu za nějakých asi 40 tisíc, měl jsem tam nevím RTX 2070, nějaký Intel a mělo to, potom už jsem narazil na ty limity, že například 4K60 záběr už fakt jako byl trošku problém, koreště v, tom, v té premiéře. Na limity jsem narazil až teď, vlastně paradoxně u Macbooku a to ten, že uh, poprvé jsem si otevřel záběr, který je 4K120 snímku. Do té doby jsem ještě v životě s takovým záběrem nenatá, nepracoval. A už jsem opravdu pocítil, že ten Macbook s tím má lehounce problémy, takže už jenom čekám, až budu moct tenhle vyhodit a, a vyměnit ho za tu M3, no. Protože my jsme vlastně v, my jsme jako firma v programu Alza.Neo a Alza ti poskytuje jakožto pronájem různé produkty od Apple. A vím, že Airpody, telefon nebo hodinky postrádají smysl, aby si je měl vlastně na splátky. Ale jakmile jde o ty Macbooky, tak vlastně ty si od nich zarezervuješ ten Macbook, používáš ho 18 měsíců, a po 18 měsících oni ti ho vymění za úplně nový. Takže já mám aktuálně nějaký M2 Pro Macbook a za nějaký asi 3-4 měsíce ho budu měnit za M3 a to už bude zase o něco o kus dál, protože fakt jako věřím, že tam už problém se 4K 120 nebude, no. My teda Takové kamery ještě v, ve firmě nemáme, jenom jeden klučina si to teďka pořídil, ale to je jenom otázka času. no. A kdybyš vzal nějaké ty zkušenosti, co máš, uh, měl bys třeba nějakých pár rad uh, lidem, kteří třeba začínají stříhat, uh, v čem začít, kdy se začít učit a, a obecně ten začátek, ten je asi nejtěžší? Mm -hmm. Začátky jsou vždycky nejtěžší, to je prostě úplně už už Já bych řekl, že taková hodně cená rada pro mě byla to, že když jsem se naučil stříhat v novém programu, teďka to cílím na lidi, kteří už mají nějaký základ ve střihu, ale ještě nejsou na nějakém vyšším levelu, že by, že by to dělali třeba každý den anebo pravidelněji, ale mají nějaký základní pojem o střihu, tak bych rozhodně řekl, že pokud přecházíš na nový střihářský program, jedna z nejlepších věcí, co můžeš udělat, je to nekoukat se na tři hodinové tutoriály protože prostě potom z toho budeš mít hlavu jak pátrací balon. A nejlepší je prostě stříhat, dělej to, co jsou tvoje možnosti, jaké máš limity a jakmile narazíš na něco, co víš, že prostě už nedokážeš jen tak najít a potřebuješ s tím pomoct, ať už je to třeba ta speed rampa, nebo je to třeba jaksi reverznout záběr, tak prostě hledej ten konkrétní problém, protože najednou z 3 hodinového tutoriálu máš 30 sekundový tutoriál. Jo? Takže to je prostě uh, vynikající rada do začátku, hledat opravdu jenom to, co zrovna potřebuješ, ne čtyřhodinový tutoriál. Další radu, kterou bych určitě dal, teď si to musím trošičku promyslet, uh, pořád něco dělat, pořád stříhat, i kdyby to byla úplná blbost, prostě koupit. Uh, koupit stáhnout si z YouTube nějaké video a prostě udělat si nějaký hrubý střih, prostě každý den si aspoň něco málo editnout, to si myslím, že je, že je taky úplně super. A uh, teď přemýšlím, co bych jim ještě tak jako poradil. Já věřím, že uh, není, to, není to až tak složité, aby ten člověk prostě si nad tím lámal hlavu, jako v podstatě, když si k tomu sedneš na pět hodin, tak potom máš nějaký základní pojem o tom, já bych, jo, co bych určitě poradil, o tom jsem mluvil, tak jsou 100% ty zkratky. Ty jsou úplně perfektní, protože když se naučíš, jak na, když si jakoby nastaví, že dvě klávesy které tedy zmáčkneš, ti otočí záběr, versus aby si šestkrát klikal, než ho otočíš, tak to je prostě minuta. A minuta navíc je prostě, to se sčítá a jakmile prostě se to sečte, najednou nestříháš 10 minut, ale prostě dvě hodiny, jo. Takže, stoprocentně zkratky, uh, žádné dlouhé tutoriály. A pro ty, kteří samozřejmě začínají, tak ty tutoriály jsou super. Ale, ale jinak, to by asi bylo všechno. Myslíš si, že i třeba potřeba se nějak v tom střihu najít? Že jsou lidi, kteří třeba baví vyloženě stříh herních videí, někoho baví vlogy, tak uh, třeba, i ty máš nějakou třeba kategorii, že mě baví dělat jako edity z dronu, tak je potřeba se i takhle najít v tom v světě, že budu dělat edity na hry a přesto nejde vlak? Stopro, určitě. Někdo je, někdo je typ, který prostě uh, potřebuje uh, stříhat jenom věci z, z herního světa a já třeba hrozně rád stříhám dronové záběry a Vím stoprocentně, že, že lidi se v tomhle dělí na, na spoustu táborů. Někdo nesnáší stříhat třeba uh, reportážní videa, někdo, někdo nesnáší stříhat ranové videa z nějakého důvodu. Takže opravdu každý je v tomhle originální, každý prostě, uh, každému něco vadí a každý něco miluje. Takže stoprocentně, ti lidi se fakt dělí na, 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 na spoustu typu, já rozhodně, co bych chtěl do budoucna, je uh, se stříhat svůj vlastní film. Ne svůj vlastní film, ale chtěl bych se nějak angažovat na střihu filmu, nějakého celovečeráku. A nebo bych uh, hrozně chtěl uh, být v herním promyslu, že bych třeba chtěl stříhat herní trailery, protože prostě, třeba konkrétně, mě ty hry jsou hrozně blízké, protože já jsem se prostě narodil s PlayStation 2 v ruce. Jo? Takže já prostě od, od malička hraju hry a vím stoprocentně, že tohleto by byl můj svět, občas, když natáčíme čtyři reportážní videa z nějaké vesnice za sebou, už mi z toho trošku šplocha na maják. A já se nesmím v tomhle zaciklit, já prostě furt musím dělat něco originálního, furt něco tvořit. Jinak bych taky asi se z toho zbláznil. I když ta práce je, i když ta práce je každý den vlastně v podstatě jiná, tak svým způsobem všechno, co děláš jednou, se z toho prostě stane stereotyp. A to prostě tady u toho střihu nesmíš dopustit. Prostě musíš vymýšlet něco nového, dělej si myšlenkové mapy, přemýšlej nad, nad tím střihem uh, trošičku jakoby hloubš, hledej si inspirace. Takže to je v podstatě i to, co bych poradil těm, těm vlastně, co chcou začít stříhat. Když vezmeme tu práci stříhače jako celek, uměl bys vyjmenovat nějaké výhody, nebo něco, co ti to tobě do života nejvíc že něco tvoříš, uh, nebo nějaký hlubší smysl v tom vidíš? Stoprocentně, jako u mě konkrétně, jsou to výhody toho, že já, mám, že já mám kolem sebe strašně super lidi, kteří jsou zároveň moji zaměstnavatele, a uh, všichni jsme parta lidí, kteří mají společný zájem, konzultujeme spolu ty videa. A já, jakožto stříhač, uh, oceňuji jednu věc, která si myslím, že je na tomhle řemesle, můžeme to tak nazývat, jako, jako moderní řemeslo, je, je super v tom, že. Ty můžeš stříhat prakticky odkudkoliv. Můžeš se sebrat, můžeš jedna víkend někam úplně mimo Česko, na druhý konec planety a můžeš prakticky dělat odkudkoliv. Teďka v práci se snažíme zprovoznit si server NASKu, vlastně, na kterou máme uložené veškeré data, tak se snažíme ji zprovoznit, aby jsme i ty Final Cutové projekty mohli otevírat z té NASKy. Aktuálně nám to nejde, ale věřím, že jak to sprovozníme, tak si myslím, že spousta z nás nebo teda konkrétně já, budu moc někam vyjet na víkend, budu moc něco sestříhat, anebo teda možná i v týdnu, jo, že se můžu třeba sebrat a říct, že vrátím se ve středu, ale budu makat na dálku. Takže fakt ta práce prostě z dálky je úplně vynikající v tomhle. Dobře, děkuji. A teď bych se teda pomohl dostal k jako Nord Moravians, takže ty teda pro ně pracuješ a když bych řekl Nord Moravians, tak jak bys, jak bys vás představil? Nějaké pole působnosti, co tvoříte, mm -hmm. My jsme teď už v podstatě kreativní agentura, začali jsme, začali jsme jenom na tvorbě fotek a videí a postupem času se to převinulo, teď ať už to je teda natáčení videí, střih, teď jsme nové vlastně redakce, takže tiskneme, vyrábíme vlastní časopisy do, do různých měst, vesnic a podobně. Děláme vlastní textil, respektive, děláme potisky na ten textil. Teď vlastně jsme si koupili i nějakou termos sublimační, jak to říct? To je nějaká taková trouba nebo něco podobného, že vlastně ty díky tomu můžeš tisknout na plecháčky, děláme různé grafiky, časopisy, 3D tisk. Je toho opravdu hodně. Takže teď bych fakt řekl, že, že jsme spíš fakt opravdu kreativní agentura. A jaké je vlastně tvoje přímo úloha v no, Moravians? No Máš nějakou jasnou pozici? Mám jasnou pozici, je to teda ten střihač, ale kdykoliv kluci potřebují s něčím pomoct, ať už jo, je to třeba vrtání někde, nějakých banerů, anebo montáž jo, nebo třeba na dračí lodě, když jsme potřebovali složit naší věž, tak, tak samozřejmě kde, kde je možnost, tam, tam pomůžu. Z 90 je to opravdu ten střih. A pak ten zbytek, to už jsou takové věci, jakože navíc. procentně bych chtěl jsem tam i dělat něco jiného než jenom ten střih, protože prostě dělat furt to samé dokola je potom, je potom takové umorné a jsem rád, když kluci potřebují pomoc s čímkoliv, prostě ať už je to třeba obrousit nějakou konstrukci, která bude potom natíraná a tak pro mě, takže, takže tak. No a jak jsi se vlastně dostal bez do Normerians? My jsme to už řešili na začátku, že to je docela dlouhý příběh, tak jestli nám ho řekneš. Je to docela dlouhý příběh a já se na něho napiju. <laughs> Já jsem se vlastně do Nord Moravians dostal v podstatě úplnou náhodou na střední škole, na učňáku. Byla kampaň, myslím si, že už právě se rozjížděla kampaň tři střední. A z těchto tří středních škol v Bruntále bylo potřeba vybrat vždycky dva lidi z určitých oborů. A tím, že vlastně... Oni dělali nějaké výběrové řízení a potřebovali, potřebovali vždycky dva lidi, tak uh, moje třídní si mě uh, vlastně vybrala na, na tady tohleto výběrové řízení. A uh, pamatuju si, že jsem byl nemocný a přišel jsem na druhý den na praxe a kámoši mi říkali, že mě hledal ředitel. A říkám, že co, co já bych mohl mít za problémy s ředitelem. Tak, tak jsem říkal, dobře, tak jdu. Tak jsem sebral veškerou odvahu, šel jsem do ředitelny a tam mi říkali, že dělají vlastně teďka promo školy a potřebují tvář školy. A já jsem se ptal, o co jde oni, že no, budeš, budeš na fotce, budeš na nějakých plagátech, na nějakých banerech. A říkám, tak jo, jestli se uleju ze školy, tak klidně, že? A říkám, kdy to bude? A oni, no hnedka, pojedeš domů a převlečeš se a přejdeš zpátky. Říkám, tak to je jo, hodně narychlo. Takže jsme vlastně uh, se takhle všich, všichni z těch tří škol sebrali, uh, nastrojili jsme se, jeli jsme, myslím si, že první focení bylo na učňáku. Drželi jsme, drželi jsme nějaké banery, bylo to s nějakýma takovýma těma modro bublinama, jakože studuju v Bruntále a tak podobně. Takže vlastně proběhlo focení a... Uh, po jsme asi týden nebo dva jsme byli při, přidáni do facebookové skupiny, všichni ti mladí lidi, kteří byli vybraní. A tam právě že uh, byli kluci z North Moravians, teďka moji aktuální zaměstnavatele. A oni nám říkali, uh, příští týden jste uvolnění ze školy, bude uh, natáčení, bude natáčecí týden. Takže nám vlastně rozvrhli veškerý program, jak co bude, třeba v pondělí budete v 10 ráno na autobusáku, bude se tam točit záběr, jak vycházíte z autobusu a tak podobně. Takže proběhl natáčecí týden a myslím si, že ten zlomový bod uh, byl v tom, když jsme natáčeli uh, sekci na intru tady na průmce. My jsme tam hráli nějaké césko na počítači. A v průběhu pauzy tak, tak můj kolega měnil objektiv a já jsem se nějak rozpovídal o svém YouTube kanále, nějak jsem řekl, že já jsem se jich zeptal, co, co, chcete, co tam chcete dát za písničku. A oni, že ještě neví, že, že nad tím nepřemýšleli a já jsem se tak nějak až moc angažoval do toho. A tím to haslo. Potom vlastně po natáčení jsme se tak nějak rozutekli a za měsíc nebo za dva mi zavolali, že se mnou chcou něco probrat, že se potkáme na studio. Tak říkám, dobře, tak, tak, uvidíme, co z nich vypadne. No a oni zmínili, že uh, Luke, ty se zmínil na, na, té, na té průmce, že by si, nebo že stříháš videa a že by si jakože chtěl třeba mě, nám nějak pomoct a tak podobně. Říkám, jo, jako klidně, já rád pomůžu. A oni, no, tak uh, my jsme si řekli, že bys pro nás mohl pracovat. <laughs> Takže tam to vlastně vzniklo. Byl to takový fakt jako jak slepý k houslim, ale, ale Paradoxně, jak jsem hrozně moc nechtěl na tu školu, na ten učňák, tak to mělo extrémní vliv, takový ten efekt motýlých křídel, že prostě každá tvoje, každý tvůj malý čin v životě může mít extrémní dopad do budoucna a to je prostě neskutečné. Ten život se mi úplně tak lusknutím prostě úplně, úplně přehodil o 180 stupňů, jenomže jsem šel na jinou školu prostě, než jsem měl jít jako mazec. Takže takhle jsem se dostal ke klukům. No to je docela náhoda, protože zrovna tam ten pokoj na intru, co jste natáčeli, hraje CS, tak to byl můj pokoj. A někdo na mým <tějtý> počítači. <tějtý> tak jsme se poznali dřív, no a můj počítač byl videu. Uh, takže kdo by to byl čekal. A uh, když se tak zeptám, naučil se při práci v Normoravians hodně, dalo ti to, ty říkáte, ti to hodně dalo, tak uh, naučil se fakt víc, že kdybys nebyl u nich, tak třeba neumíš tak stříhat, tak dneska stříháš? Určitě. Tím, že vlastně oni mi dali tu volnou ruku, tak to mi hrozně pomohlo v tom se sebe zdokonalovat. A naučil jsem se tam hrozně moc věcí, ať už je to prostě komunikace s lidma. Naučil jsem se uh, i co se týče toho střihu spoustu nových zajímavých věcí. A fakt odvíjí se to od toho, že mi nechali volnou ruku, což je prostě to, co jsem já přesně potřeboval. Uh, člověk, co dělá tuhle kreativní práci, ale je prostě utlačovaný svým nadřízeným, že musí dělat jenom to, co, to, co je potřeba, k čemu vlastně ta práce ho má vést, tak to je pro mě strašně svírající pocit. A kluci mi dali možnost se kreativně rozvinout, a myslím si, že opravdu tohle je jedna z těch nejlepších věcí, co mi vůbec dali. Dali mi super zázemí, poznal jsem díky tomu spoustu zajímavých lidí a, a hlavně tím, jak my jsme všichni mladí, my jsme tam fakt, já, já mám 20, teď budu mít 21, a kluci mají kolem 30 let, že jsme věkově i dost blízko k sobě, tak prostě ten humor je, je úplně úžasný a já fakt mám pocit, že tam extrémně zapadám. A to nejlepší, co vůbec může být, je pocit, že ty nejdeš do té práce s tím, že zase nadřízený na tebe bude řvát, co zase bude a podobně ten den vlastně probíhá tak, že my, my, se sejdeme, dáme si třeba kávu, probereme možnosti, probereme, co bylo. I třeba je tam i hodně ta lidskost, že se třeba ptáme, co bylo o víkendu, jo, a tak podobně. A na základě toho potom řešíme, teda, co je potřeba ten týden udělat, co je potřeba sestříhat, uh, nějaké zpětné vazby od klientů a podobně. Takže North Moravians mi dalo opravdu, opravdu hodně. <laughs> A máte teď jako firma nějaké výhledy, cíle, třeba krátkodobé, dlouhodobé, čeho chcete dosáhnout, nebo na co se přetransformovat, třeba dělat nějaký profi pro někoho, nebo nějaké takové cíle? My jsme hodně při zemi a řekl bych i vlastně v tom, že spíš se, než tohle se snažíme vychytat veškerou tu workflow, snažíme se jako firma, ať jsou tam všichni spokojení, ať, ať hlavně si tam všichni rozumíme, ať to tam funguje vlastně ten veškerý systém, takže naše dohledy, výhledy do budoucna je zefektivnit produktivitu a než nějaké cíle, že třeba chceme natočit film, bylo by to super každopádně, ale spíš než to, než takové ty materiální věci, tak opravdu bychom chtěli, aby, aby se tam každý cítil prostě tak příjemně, jak to jenom půjde. Takže tak. Teď bych se zase přetočil trošku k tobě, na taky osobnější otázky. Máš třeba nějakou špatnou historiku, zkušenost, co se týče stříhání, že třeba celý den si stříhá, to spadlo, nic se neuložilo. Tohle se stávalo. V premiéře se to určitě stávalo, že se neukládaly projekty. Uh, to bylo, to bylo hodně drastické. Každopádně, jako co se týče střihu, já, já bych řekl, že takové ty faily nastanou v moment, kdy, kdy třeba uh, Klient chce jinou hudbu, jo, a ty už máš sestříhanou tu, tu celou strukturu toho videa a klient najednou, najednou řekne, že, uh, že to chce jinak. Což mimochodem, jako, je to můj osobní problém, ale vadí mi, já mám rád zpětnou vazbu, ale vadí mi, když si klient až moc vymýšlí. Je to pro mě prostě takové, jako já fakt do toho dám všechno, ale už je takový ten úplně, úplně, takový ten debilní pocit to, že, že, prostě co, co, na to mám ještě zlepšit, co chceš ještě víc prostě, já už jsem do toho dal všechno, co můžu, no, takže až moc zpět vás by mi prostě vadí, <laughs> ale samozřejmě chápu, že je to zdravé, no, takže tak. A byly třeba nějaký moment v tom životě, kdy jsi řekl, tak tohle nemám zapotřebí, ty už, už jako to nechceš dělat, nebo ty to furt naplňuje, to stříhání a i kdyby to bylo každý den někdo, kdo dává to moc zpětné vazby, tak furt bys to dělal, protože máš do toho prostě lásku všeho moc škodí, bych řekl. A ať už děláš cokoliv kreativního, tak když to děláš pořád dokola, tak ti to začne časem hodně sžírat. A samozřejmě ještě nedávno jsem měl takovou jako dost svoji existenční krizi, jestli vůbec mám v tom pokračovat, jestli je to to, co já chci vlastně dělat. Zhodnotil jsem si hodně svých pro a proti. Jedno z těch největších pro je to, že opravdu za sebou zanechám nějaký svůj odkaz a Třeba věřím, že když, když udělám něco, co, co bude mít třeba dopad na někoho, tak bych hrozně chtěl, aby na mě třeba moje děti jednou byly pyšné, Víš, že jsem za, že jsem za sebou něco zanechal, že jsem prostě to nevzdal a že jsem, že jsem prostě neskončil. Já vím, já nechci schazovat práci třeba ve fabrice, ale pro mě to úplně odstrašující, odstrašující příklad. Já bych tam v životě nechtěl skončit a proto dělám všechno pro proto, aby, aby se tak nestalo, ale. Uh, měl jsem samozřejmě krizi uh, tím, že jsem si té práce nabalil až moc a už bych řekl, že to hraničilo i se syndromem vyhoření, protože uh, dělat jedno a to samé pořád dokola, je to kreativní a chce, tak je to prostě na mozek hrozně vyčerpávající. Já jsem viděl na tom Instagramu video Běžný den stříhače, <laughs> tak jako koresponduje to s tím, co v tom videu bylo, nebo jaká je tvoje běžná pracovní náplň? Je to tak, jak je, jak je to v tom videu? Takže to, vstaneš, video, káva, video. Přesně tak, hodně kávy, hodně. <laughs> káva taky hraje obrovskou roli v mém životě. <laughs> Je to v podstatě, jak říkáš, vstanu. A taky, co jsem, co jsem chtěl říct, je je hrozně důležité to, že já nemám stanovenou pracovní dobu a mám otevřenou hodinovku. To znamená, že jak se vyspím, jak přijdu na studio, tak prostě přijdu. Ale budu tam 8 hodin. Prostě udělám, co bude potřeba. Každopádně, co se mi strašně líbí, je přístup mých nadřízených, lomeno kolegů, že. To berou tak, že třeba konkrétně ten střihač musí být psychicky v pohodě. Protože jak nejseš v pohodě, tak prostě ty výkony nebudou stát za nic. A už jenom to, že se, v pořád, že se pořádně vyspíš na tu práci, protože budeš prostě 8 hodin čumět do, do obrazovky, tak je to, je to fakt obrovský krok, a je to výrazná změna v mém životě, že nemusím nikam ráno vstávat vyloženě, samozřejmě vstanu a snažím se prostě stát co nejdřív, abych ten den měl delší, ale někdy to prostě nejde a ono to tělo si samu řekne, jestli potřebuješ prostě se vyspát, anebo ne, nebudeš to lámat přes chleba, že ty ty za pět hodin stávám a budu úplně nepoužitelný v té práci. Takže to stávání je pro mě taky hrozně velký plus. Vlastně práce je to je takový víc sedavý zaměstnání. A má to nějaký výhody, nevýhody, které ty jako považuješ za hlavní? Nevýhody určitě. Začal bych těma nevýhodama a to je držení těla. Potřebuješ pořád být nějakým způsobem v pohybu. A i kdyby jsi měl k té práci na chvilku stoupnout, tak je to obrovský vliv. Já mám tu výhodu, že vlastně můj kolega je bývalý fyzioterapeut a často spolu konzultujeme, jak vlastně u toho sedím, jak u toho stojím. Třeba jsme zvažovali, že bychom koupili takový ten hydraulický stůl že si vlastně k té práci můžeš stoupnout, což bych hrozně chtěl. A uh, nevýhoda je opravdu to, že jakmile zakrníš, a já jsem jednu dobu fakt zakrnil, já jsem, já jsem měl uh, rok, zpát, rok a půl zpátky jedno z svých nejsložitějších období v životě, protože jsem neměl absolutně žádný režim, bydlel jsem u rodičů a nechodil jsem cvičit, uh, zůstal jsem prostě na místě, nikam jsem se nepohl a to mě strašně zžíralo. A uh, to byla obrovská nevýhoda, že, že prostě jsem tloustnul, já jsem měl skoro 100 kilo, byl jsem docela řízek. A potom vlastně to, to přestěhování mi, mi úplně změnilo pohled na svět, protože prostě mám, svůj, mám, mám vlastní režim, uh, vařím si, funguju. takže prostě to je fakt extré, extrémně uh, super věc, co jsem udělal, že jsem se odstěhoval od rodičů, že jsem vyšel prostě, já nesnáším to slovo, ale z komfortní zóny. A nevýhoda teda opravdu, ten střihač musí pořád být v pohybu, jinak to odnese dost jako soledního páteř, mu to dá dost znát. Samozřejmě by to chtělo kvalitní židly. A výhoda, já bych řekl, že tam, to je pořád to samé dokola, je to ten kreativní rozvoj, že ten člověk opravdu, že ten člověk se může vyřádit a všechno, co ho napadne, to může prostě na to timelineu dát a uh, Výhody, nevýhody sedavého zaměstnání, já myslím, že že každý to má jinak, ale největší roli prostě v tom hraje to, že ten člověk se musí hýbat. No. A kdybychom trošku opustili Norm um, pracuješ i mimo, ne? Že třeba stříháš na sebe nějaký projekty nebo jinde pracuješ? Mám svoje, nebo ne konkrétně svoje projekty, ale uh, obepisoval jsem nějaké youtubery a uh, Teďka aktuálně, teďka aktuálně, stříhám pro TV Twix, jestli znáš. Mm -hmm. Pro TV Twix. A jeden klučina na základě vlastně jejich videí tak mě kontaktoval na Instagramu, že viděl vlastně, že mám svůj odkaz vlastně na Instagram na začátku jejich videa v intru a chtěl po mně stříhat nějaké sociální experimenty v angličtině, že vlastně chodí Prahou a prostě balí holky a jako dělá takové jakoby how to pick up a girl a tak podobně. Takže jsem tam s něco střihnu. Teďka už se opravdu snažím tu práci nechat jenom na mém zaměstnání, protože moje vyhoření taky spočívalo hlavně v tom, že jsem si práci tahal domů a z práce do práce a do práce, z práce, z práce a tak podobně. Jo? Takže fakt už se teďka snažím eliminovat ty bokové zakázky a už, už spíš jako fakt si lehnu k té televizi a odpočívám. Nebo nad něčím přemýšlím, co bych třeba mohl dělat. Chtěl bych třeba se věnovat digitálním produktům, ale prostě stříhat furt nejde. Na to musí mít člověk čistou hlavu. Tak ještě bych chtěl navázat na ten YouTube. A ty jsi dřív tvořil na YouTube a ty jsi sám psal nějaký jako bod, Zestup a pád. Tak v krátkosti řekneš nám něco o tvé kariéře na YouTube? Moje kariéra na YouTube byla taková, jak říkáš, Zestup a pád hodně rychlý. Já jsem začal natáčet na YouTube, dělal jsem si tam uh, vlogy. Samozřejmě nejlepší věc, co může začínající youtuber udělat, je Ask o sobě, jenomže ty nikoho nezajímáš, takže prostě proč bys dělal Ask o sobě, ale já jsem prostě měl 12 let. Je. Takže dělal jsem Asky, dělal jsem nějaké vlogy a nemělo to vůbec žádné views. Dělal jsem názor na hatry, krešte svého rozbitého tabletu, to bylo takové prostě takové kouzelné období. A potom se to převinulo tom, že já jsem udělal seznam top 10 her, které musíte zkusit a najednou mi to hrozně vyletělo. Já jsem prostě uh, refreshoval tu svoji stránku, najednou to, tam, tam, bylo tisíc slednutí, dva tisíce, tři tisíce, říkám, to jo, super. A už od té doby se to začalo uh, stupňovat a pak jsem přešel na éru Minecraftu, což mě zároveň i potopilo a zároveň i vystřelilo. Uh, dělal jsem takové prostě různé, já nevím, takové ty clickbait názvy, jako tam máš svého panáčka jako v Minecraftu, děláš tam velké červené kolo, dáš tam šipku a že tohle se stalo, když jsem zmáčkl tohle, jo, a prostě takové ty nejvíc, nejvíc clickbait videa a mělo to třeba 100-200 tisíc zhlednutí, mělo to, mělo to popularitu a Uh, pamatuju si, že vlastně to, co mě ponořilo, jo, mimochodem, měl jsem tam nějakých 25 tisíc odběratelů, to, co mě ale ponořilo, bylo to, že já jsem měl na dovolenou na týden a zapomněl jsem si přetočit videa. A jakmile jsem se vrátil, tak jsem začal uploadovat a najednou jsem neměl na těch videích 50 tisíc zhlédnutí, ale tisíc zhlédnutí. A už to prostě nešlo zachránit. Takže to byl takový můj jakoby hodně rychlý zestup a pát na YouTube. Takže to mě mrzí, no. A máš nějaké třeba i koníčky mimo ten střih? Já nevím, jestli nějaký fitko, nebo cokoliv. Snažím se právě cvičit, abych abych nezakrněl. Uh, jsem tam, jsem tam si poslechnu uh, gramec, takže to je taky takový můj koníček hudba. A hrál jsem tři roky na housle, v tom jsem se potom nějak už potom nerozvíjel. Teďka se spíš snažím věnovat Rodině, přítelkyni, sobě, takže tak, ale řekl bych fakt jako ten koníček teďka primárně je to cvičení. No. A tak už jsme se dostali ke konci, tak uh, mám pro to poslední otázku. Myslíš si, že by tady byla ta možnost, kdybychom tady udělali třeba nějaký workshop, uh, že bys ukázal našim studentům třeba, který by to zajímalo, jak stříhat, že bychom si nechystali záběry a ty bys uh, nám to ukázal v rámci nějakého workshopu, školení? No, to je zajímavá otázka. Já si myslím, že moje vyjadřovací schopnosti nejsou úplně, úplně to, co já bych chtěl prezentovat. A já mám asi jako každý druhý strach z takového toho vystupování na veřejnosti, když si myslím, že jsem velký extrovert. Těžko říct, jestli to. Já věřím, že spoustu lidí by to zajímalo. Nevím, nad tím jsem upřímně nikdy nepřemýšlel. Možná to někdy v budoucnu bude, uvidíme. <laughs> tak super, myslím, že jsme vytěžili vše. No, máš ještě něco, co si myslíš, že nebylo zmíněno, nebo si chtěl uh, říct na kameru? Já myslím, že bylo zmíněno všechno, já bych určitě ale lidem poradil, aby pokud ještě nevíte, co byste chtěli dělat, pokud se hledáte, dejte tomu čas, zkuste prostě zvážit svoje pro a proti, co vám jde, co vám nejde, a, a věřím, že. Každý jednou bude dělat to, co ho baví. A pokud si myslíte, že na to nemáte, já jsem taky, já nemám maturitu, já prostě mám učňák, jsem instalatér, ale dělám prostě to, co mě baví, čím se živím, takže stoprocentně nelámte nad tím hůl, protože nikdy nevíte, kam vás život může dostat. Já jsem týden zpátky ani nevěděl, že vůbec budu v nějakém podcastu, takže jo, prostě ten život je úplně horská dráha, jednou může být to a jednou prostě mu to může být všechno úplně jinak. Tak, milí diváci, já už se s vámi rozloučím a zase opět vás odkážu do popisku videa, najdete tam odkaz na naše sociální sítě, tak sociální sítě i Lukáše. A budeme rádi za každou podporu ve formě sdílení, lajků, komentářů. A já děkuji teda Lukášovi, že přišel k nám do studia, že jsme ho mohli vyspovídat a třeba někdy naslyšenou.